Do hradeckých základních škol zamířilo v posledních týdnech více než 100 ukrajinských dětí, které nastoupily k řádné výuce. S kamerou jsme se podívali na základní školu Pouchov, kde už také přijali několik ukrajinských žáků napříč všemi věkovými kategoriemi. Tak aktuální číslo, které mám zpátka minulého týdne, bylo 11 dětí, ale dnes ráno, jak jste viděla, přišly další děti, takže ta čísla se neustále navyšuje, mění se samozřejmě průběžně. My zatím v rámci toho nevelkého počtu těch dětí to řešíme tak, že jsou zařazeny dle věku, protože znalosti až tak neznáme, jsou zařazeny do příslušných ročníků. A protože tam je největší bariéra právě český jazyk, ty děti v podstatě nerozumí, tak jsme ještě zařídili nebo nastavili to, že ty děti mají jednu hodinu denně, mají jakousi skupinu, kde jsou všechny dohromady a mám tady paní učitelku, která umí jak rusky, tak anglicky, tak samozřejmě česky a ona se jim věnuje a je tam samozřejmě nejen ten český jazyk, ale i obecné věci, aby ty děti si tady trošku zvykly na to naše prostředí, které pro ně je úplně cizí. Během našeho natáčení do školy skutečně přicházely další ukrajinské mamy s dětmi, které chtějí své ratolesti do školy zapsat. Tohle je například paní Halina, která s válkou sužované Ukrajiny odešla před pár dny. Z kterého místa Ukrajiny jste přijeli a s kolika dětmi? Dněpr, troje dětí. Komunikační bariéra je asi největším problémem a tak se domlouvá pomocí překladače v telefonu. Hradecká základní škola Pouchov její děti přijala a paní Halina z toho měla radost. Tato škola zatím není nad limitem příjmu ukrajinských dětí. Zatím máme nastaveno to, že bychom vzali 30 ukrajinských dětí, které bychom byli schopni relativně bez problémů začlenit v rámci stávajících možností do výuky. Kromě základních škol přijímají ukrajinské děti také hradecké školky. Týká se to těch, pro které již v České republice platí povinná docházka. Zatím se podařilo najít místo zhruba 20 dětí.